Nazdar nerdi a hráči, jelikož jsem ještě nedohrál Cyberpunk, protože si tu hru snažím vychutnat, tak jsem se rozhodl vydat nejdříve video o easter eggích hry a až někdy později udělám recenzi. Každopádně v sobotu by měl vyjít podcast s Medoedem, Lukášem Čtvrtým a Fraxisem o našich dojmech ze Cyberpunku, takže se když tak koukněte aspoň na ten podcast. Teď se ale pojďme rovnou vrhnout na easter eggy. Všechny tyto easter eggy jsem nenašel já sám, ale samozřejmě s pomocí lidí na internetu. Většinu záběrů jsem se snažil sám obstarat, ale některé easter eggy jsem použil záběry ze zahraničních kanálů, když tak je najdete v popisku videa. Celkově se mi podařilo najít 32 zajímavých easter eggů, referencí, odkazů, narážek. Pojďme se teda rovnou na ně podívat a začneme s easter eggy odkazující na jiné videohry. Během mise Existence v pohybu, kdy zajišťujete auta s umělou inteligencí, jedna z těchto AI přímo odkazuje na umělou inteligenci z portálu jménem GLaDOS. Ve hře můžete najít plakáty na hru No Life 3, což je jasný odkaz na Half-Life. Tuto spojitost si můžete udělat také, když najdete recenzi na tuto hru, kdy se podle ní jedná o třetí pokračování po více než 50 letech. Co říkáte tomuto vtipku na Valve a nekonečné očekávání na vydání Half-Life 3, jestli vůbec někdy vznikne? Ve hře můžete najít páčidlo, jehož popis přímo odkazuje na Gordona Freemana z Half-Life. Dále tu je odkaz na legendárně frustrující misi z GTA San Andreas, kde jste s Big Smokem měli sledovat vlak. Jelikož byl Big Smoke strašně levej a neuměl střílet, tak šlo o extrémně náročnou misi, kdy jste se po každém nesplnění dozvěděli, že jste měli akorát sledovat ten zatracený vlak. V Cyberpunku 2077 můžete u vjezdu do tunelu pro vlaky najít dvě mrtvoly a motorku. Obě se podobají dvojici z GTA. Když otevřete čip, který u sebe mají, dozvíte se, že se jmenovali JC a Little Smoke a měli akorát sledovat ten zatracený vlak. Další hrou, na kterou udělali vývojář CD Projektu Red několik easter eggů, je Dead Stranding, kdy zde můžete nalézt BB28, ikonické mimino z této hry. Následně během mise v Arasaka Tower můžete najít Hideo Kojimu, samotného tvůrce série Metal Gear Solid a právě Dead Stranding. Samozřejmě nemohly chybět easter eggy na vlastní hry od studia CD Projekt Red, a tak je tu odkaz na Ciri a Cintru. Následně je tu další odkaz na Ciri, kdy v šuplíku můžete najít časopis Ciri na hlavní stránce. Dále je tu odkaz na pašerácké barely ve vodě, které jsou typické pro Zaklínače trojku Divoký hon, kde podobných skrýší ve vodě byly desítky. Ve hře nemohl chybět ani odkaz na klepnou legendárního koně Geralta. A tak tu máme arkádový automat s hrou Roach Racing. Ve hře taky můžete vidět časopis, ve kterém je auto se stejným názvem jako legendární meč ze zaklínačských her. A samozřejmě tu nemůže chybět odkaz na Nilfgaard, respektive na Conana O'Briena, který si z Nilfgaardu udělal srandu. A je to můj oblíbený late night host. A je zde odkaz na jednu epizodu, kde byl zaklínač v Clueless Gamer. You didn't just say he's the Emperor of Nilfgaard, did you? Well, yeah, I mean that's his proper title. Okay. I'm the Emperor of Nilfgaard. Tak, tady končí veškeré odkazy na videohry. Kromě toho, že si Keanu Reeves zahrál roli Johnnyho Silverhanda v této hře, je to easter egg i na jeho moment na konferenci E3. You're breathtaking, Carrie. You're breathtaking. Is really going to be breathtaking. You're breathtaking. You're all breathtaking. A takto se oslým můstkem dostáváme k referencím na filmy a seriály. Ve hře narazíme na člověka, který nám popíše Johna Wicka ve světě cyberpunku. It was just a friendly misunderstanding. Sure. This man, he look normal, beard, brown shoes, nothing, you know, breathtaking. And they also have little dog, Gospody. What kind of hitman goes around with dog?
Dále je tu odkaz na jednu epizodu seriálu Office. Who is this guy? He'll tell you his story. Hariyoshi? In Japan, brain sergeant, top of all. Good instinct. One day, Tiger Crow boss needs surgery. But both die on table. Tiger Crows were very angry. I hide in boat, swim to America. Here, Dennis saved me. But there is secret. I killed Tiger Crow boss on purpose. World best surgeon make no mistake. One day, Yakuza boss need new head. I do operation. But mistake, Yakuza boss die. My big secret, I kill Yakuza boss on purpose. I could search him. So best. But there is secret. I kill Tiger Crow boss on purpose. World best surgeon make no mistake. Následně můžete ve hře najít pizzu na střeše, což je jasný odkaz na seriál Breaking Bad. Pokud vám to nestačí jako důkaz, že jsou polští vývojáři fanoušci tohoto seriálu, tak je tu i mise, která se jmenuje The Heisenberg Principle, kde zničíte laboratoř na vaření drog. Ve hře taky můžete najít odkaz na Indiana Jonesa, na jedné z menších skládek ledniček, akorát že tento Indy nepřežil výbuch díky tomu, že se schoval do ledničky. Všimnout si můžete také i lebky odkazující na název filmu Království křišťálové lebky. Indiana Jones je role, ke které neodmyslitelně patří Harrison Ford a Harrison Ford taky neodmyslitelně patří k Blade Runneru, což je jeden z nejvíc ikonických cyberpunk filmů všech dob. Máme tu i odkaz na legendární hlášku z kultovního filmu Pulp Fiction. Does he look like a bitch? What? Samozřejmě nemohl chybět ani pořádný easter egg na nejpopulárnějšího DC hrdinu Batmana a jeho Batmobil. Máme tu i referenci na film Marlona Branda Křivák. Dále je tu narážka na postavu Thea Farona z filmu Children of Men, film, který pojednává o nedaleké budoucnosti, kdy je 100% neplodnost. V kanálech můžete najít odkaz na film Terminator 2 Soudný den, kdy najdete nákladák a u něj mrtvého robota s brokovnicí, motorku a mrtvého kluka. To odkazuje na legendární scénku z tohoto filmu. Kdyby vám to nestačilo, najdete tam i čip, který popisuje robota Arnolda Blakea, jak zachraňuje Jimmyho O'Connora. Bohužel pro tyto dva to nedopadlo tak dobře jako ve filmu. Samozřejmě ve hře nemůžou chybět ani reference na Matrix, jelikož v Matrixu hrál hlavní roli Keanu Reeves a také, jelikož Matrix je jeden z nejznámějších cyberpunkových sci-fi filmů všech dob. První odkaz na Matrix je, když vaše postava dostává prášky od Misty a vy dostanete jednu barvu a Misty si nechá barvu druhých prášků. Tyto barvy jsou samozřejmě červená a modrá. Dále je tu naprosto uchvatná reklama na boty, která paroduje právě Matrix a Johna Wicka. Guns. Lots of guns. Guns. Lots of guns. 9999 Trauma Team. Don't forget. A nakonec je tu dealer, který nám v klubu nabídne modrou a červenou pilulku zároveň. Další odkaz na legendární cyberpunk sci-fi film
najdete na postavě Judy. Má na sobě totiž tetování ducha v mušli, což jasně odkazuje na název japonské klasické mangy a anime Ghost in the Shell. Kromě toho, že to má jako tetování, to má na dodávce, anebo to můžete vidět, když vám volá. Dále je tu odkaz na film Blade Runner, ale po cestě k němu můžete najít nápis na zdi, který je pravděpodobně odkazem na film Karate Kid. Když vyjdete výtahem nahoru, vidíte nápis odkazující na film Blade Runner. A potom vidíte mrtvolu, která jasně referuje na replikanta Roye Bettyho. Další narážka na film Blade Runner, který, jak jsem říkal, už je hodně přelomový pro žánr cyberpunku, je postava Misty, která zase připomíná replikantku Pris. Další odkaz na postavu Roye Bettyho je jeho memoriál. Tak, to by měly být všechny easter eggy na filmy, které se mi podařilo najít. Teď přejdeme k takovým referencím autorů a světa. Zde na začátku hry můžete vidět čísla odkazující na původní datum vydání hry před odklady. Otázka zní, zda to tam je naschvál, anebo autoři jen zapomněli změnit easter egg na současný datum vydání. V jedné místnosti, tam kde je postavený memoriál po teroristickém útoku na Arasaka Tower, můžete najít jména vývojářů hry. Stejně tak, jak můžete najít jména vývojářů hry, tak jinde můžete najít jejich fotky. Je to ve speciální místnosti vývojářů, kde si v televizi pustíte jejich fotky, zatímco vám Johnny Silverhand hraje na kytaru. A taky najdete spoustu malých odkazů. Jako jeden z posledních easter eggů je památník kousek vedle památníku Roye Bettyho. Je to památník Nicka Forda, což byl velký fanoušek her, který předčasně zesnul, a tak jeho přátelé a rodina udělili petici, kde požádali Cyberpunk o jeho zakomponování do hry, protože od prvního traileru, kdy tuhle hru oznámili, se Nick neskutečně těšil na tuto hru a myslel si, že to bude jeho nejoblíbenější hra všech dob. Myslím si, že je to velice pěkné gesto od CD Projektu Red. A nakonec tu máme zajímavou záležitost. Jak jistě víte, ve světě cyberpunku jsou vyhynulé kočky. Přesto s trochou štěstí můžete najít poslední kočku na světě pod vodou. Co to znamená? Nemám páru, ale je to ve hře. A když jsem říkal, že je to poslední easter egg a že jich tu bude 32, tak jsem kecal, protože tu je ještě bonusový easter egg. Dobře, teďka kecám, není to bonusový easter egg, jenom jsem ho zapomněl napsat do scénáře a při stříhání jsem si všiml, že tam mám záběry pro tento easter egg, takže tady ho máte. Jedná se o Skippy, mluvící pistoli, kterou můžete najít v uličce. What the hell are you? User inquiry. Technical specifications, HJKE11 smart gun with built-in AI. Která si občas, když se nastavuje, pobrukuje písničku od Rihany Disturbia. Bum bum bidum bum bum bidum bum. Hudba z let 2000. Řekl bych, že povedený easter egg takhle nakonec. A to by bylo teda vše pro Cyberpunk easter eggy, odkazy, reference a narážky. Určitě to nejsou všechny odkazy v této hře,
Ale přesto si myslím, že se nám jich podařilo už najít celkem požehnaně. Který z těchto odkazů je váš nejoblíbenější? Případně pokud je to nějaký odkaz, který jsem se zde nezmínil, klidně to napište do komentářů. Budu rád za like, případně sdílení. Taky klidně dejte dislike, pokud se vám video nelíbilo, ale budu rád za konstruktivní kritiku. A nakonec nezapomeňte dát odběr a zvoneček, abyste se dostali k podobným videím z mého kanálu. Úplně nakonec děkuju všem mým úžasným členům, kteří podporují tento kanál a díky nim se tomu můžu věnovat více. Díky moc. A vidíme se někdy příště. Zdarec.